Soudového letounu. Láďa Brož, opět z Rokycan. Nějak se nám tady Rokycany trošičku rozvíjel si prakticky všechno sám. Takže i v tomhle letadle, to je paketa stíhačky SAP Vídeň, má turbínu, kterou si víceméně sám zkonstruoval. Jako palivo se používá kerosín, které musí být použity opravdu velice kvalitní a ty nejmodernější materiály, které jsou vlastně dostupné. Vláda prostě všechno dá dohromady. Umí lítat, umí postavit turbínu, postaví si vlastně letadlo sám, takže modelařina, parcia, Vláďa Brož z Rokycan a jeho SAP Vídeň. Vláďa už podvozek vysunul a nasazuje na přistání. Krásně natažený. Pod tleskem poděkujeme Láďovi. Jedna z prvních turbín vůbec v České republice a jak je vidět, tak Láďovi to nejenom krásně staví, ale krásně to létá. Škoda, že nerozehnal ty mraky, které tam byly.